Srdce na dlani, tak se jmenuje ocenění, které uděluje Centrum sociálních služeb Praha. Nominovaní na tuto cenu dorazili na staroměstskou radnici, kde se setkali s radním pro sociální oblast a také si prohlédli prostory radnice. To ocenění udělují klienti jednotlivých zařízení. My děláme takzvaná nominační kola, kdy objíždíme všechny zařízení, které zřídilo hlavní město Praha. A tam klienti mají možnost nominovat na ocenění Srdce na dlani některé zaměstnance. Cenu Srdce na dlani si pak odnese 27 nejlepších pracovníků ze sociálních zařízení hlavního města Prahy. Ty nominovaní jsou různých profesí. Nejsou to jenom sociální pracovníci nebo pracovníci v sociálních službách, ale může to být řidič, kuchařka, recepční, prostě ten, kdo s těmi lidmi zachází se srdíčkem na dlani. Ale já si myslím, že pro to, aby mohl někdo dělat tuto práci, musí mít veliké srdce, musí mít něco navíc, musí mít to, co třeba, nechci se nikoho dotknout, ale to, co třeba každý smrtelník a priori mít nemusí. Prostě musí mít v sobě velkou lidskost, protože bez toho ta práce nelze dělat. Jak prozradil ředitel Centra sociálních služeb, jeden z oceněných si letos pro cenu Srdce na dlani přišel již po 8. Lukáš Kubát, Televize Praha.